místa. Já poprosím, aby se do prostoru pomocného startéra k vyhlášení výsledků dostavili Martin Bejček, Jan Hanzal, Maciej Bičovský, Valerie Stránská, Michaela Trnková a Julia Siman. I will ask Julia Siman and Maciej Bičkovský, please come to last call area for victory ceremony. Mám tady nepříjemnost. V první rozkladě na 200 metrů motýlek muži byl diskvalifikován na dráze číslo 3 Jakub Bláha z Lokomotivy Beroun za prsový kop po obrátce na 50 metrech. Představím rozkladbu číslo 3. Na dráze 1 Dan Vejdělek, sportovní podvě Pavání Kolín, 2 Matěj Lang, městský plavec typu Ústí, 3 Jakub Tesárek Kohinor, na 4 Štěpán Zahradník Lokomotiva Beroun, 5 Vojtěch Tomášek Lokomotiva Beroun, na 6 Matěj Šváb Kohinor, na 7 Jan Dlouhý Slavia Liberec a na dráze 8 Jan Tyč Velký Náchod. Adame!